Ahoj lidi, tady Drahokam.cz a vítám vás u nového videa. Dneska zahrajeme hru s názvem Minecraft. A já nevím, proč říkám vždycky místo Minecraft, řeknu Minecraft. Jsem úplně jeptat, ale napíšeme, tady to bude, jak jste si mohli z názvu přečíst challenge, kde budeme hrát přežití, obtížnost normální a typ světa plochý pokračovat. A vlastně jakoby, můžeme už ten svět rovnou vytvořit. A uvidíte, co se stane. Načítá se svět, ale tak to nebudu mít hodně FPSek. Proč mám kreativ, lidi? Takže nastavení, jenom si dáme survival. Tak. No dobrý. Tak. Už bychom měli mít. Dobrý, jsme přeživší. A toto bude jakoby challenge, kde budeme na tady tom plochém světě a budeme dělat velkou bázi a budeme expandovat. Jakoby bude to něco na toho skyblocku, ale nebude to skyblock, protože jsem si vlastně dal přeživ tvořivá, ano lidi. Tak, máme tvořivou, jo máme, a givneme si lidi. Tak, něco si givneme. Tbelík. Nevím psát. Kbelík s lávou, kbelík s vodou a sapling. Náhodně si typnu, náhodně kliknu lidi poslepu, fakt nekoukám. Lidi, já klikám blbě. Tak. Sazenice akácie, nevíte co, dáme si obyčejný dub, jo lidi? Tak, tady to vrátíme. Teď si dáme. Musíme to udělat trošku jako... Tak, sapling si sem položíme, to bude všechno, co budeme mít. A tady jen si to vyhodíme. Belík a tady to vyhodíme. Jinak si všechno vlastně vrátíme sem, tak, a nastavíme si přežití, ano. Pokračovat ve hře, vezmeme si ty kbelíky i ten sapling, tak, a zatím budeme ještě nic moc stresovat, nebudeme nic dělat, takže až začne pomaličku, jenom trošičku smívat, tak začneme tady něco dělat. Máme tu i slimy, všechny tady ty čanky jsou slime čanky, jestli se nepletu, takže všude se spavnou slimové. To je fakt super. Hele, koník. To prostě zemřel. Tak, ahoj. Tak, to jsme měli. Vyrobitelné. To se všechno dám takhle sem, ty nedůležitý věci, vlastně i ty důležitý, ale prostě všechno půjde teďkon sem, tady budu mít jenom maso a vlastně můžeme začít, budeme tu mít naší, Hardlands bude náš barák zatím. Budeme tu mít díru, ale to se nedá nic dělat. Který budeme kopat, my to potom stejně všechno tady tu hlínu zastavíme. Všechno tady tu celou díru potom zastavíme zpátky, lidi, jo. Zastavíme jich zpátky hlínou. Protože budeme mít kámen.
Jinak, jak to mám v Arku, běží dvě série z Arku, tak i tady budou běžet dvě série z Minecraftu. Minecraft Challenge a Minecraft série druhá. A vy napište klidně do komentářů jméno této série. Já mám teda vlastně odostný, protože ty zvuky jsou fakt strašně hlasitý. Omlouvám se, jestli vám to rvalo uši 5 minut, vlastně skoro 6 minut už. Ale jen líto. No, tady jsem našel vychytávku, to vytěříme taky. Budeme mít víc jak stack, což je docela v pohodě. Budeme mít o 6, jde tu víc. Na 6, jeden stack. Což je celkem v pohodě, nějaký to mesko taky máme, což je taky v pohodě. A teď půjdeme trošku dál. Uděláme si tu bázi 7x7. 3, 4, 5, 6. Víte co? 7, 8, 9, 10. To by mohlo stačit, ne? Ne, 15. 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, teďkom tady dlenc. Tady toho postavíme, dirt nám teda 100% nezbyde, ale teďko nebudu moc řešit, teďko dáme spíš sem tady dlens sapling, ať roste hlavně, a tady dlens tu díru budeme trošku zvětšit, jenom vyřídíme toho slajma. Pojď sem slajme, pojď sem slajme, no, jump. To mi líto, že jsem spadnul. A zabijeme ho. My jsme sraby, stejně na ránu je ten slime. Tak a ještě to bude chtět teda fest hodně na troše. Takže budeme těžit, dokud nebudeme mít zase skoro aspoň těch 40. Aspoň až budeme mít... Počkat lidi. 20... Počkej. 16 plus 6 je 20... Je 22, takže 64 minus 22 je 48. Když se repetu, potřebujeme 40, nevím, to je jedno. Mám 43 hlíny a uvidíme, jestli to bude třeba víc nebo ne. Když jo, tak mi je to jedno. Tak. Vlastně stejně bude, jo, bude potřeba víc hlíny, protože já se tady budu jako designovat a tak dále a budu tady dělat takový skutky, aby jsem mohl... Nemělo, to asi nebude stačit, jestli se napletu, no to určitě nebude stačit. Tak, no tak to ne. Nemá šanci, aby stačilo, ale jako ještě den máme v pohodě. Ale věř, to nám strom, každopádně ten strom si stěžím až potom asi. Chtěl jsem ho stěžit teda teď, ale kašlo má to až potom. Teď tak to doděláme. Dotěžíme si jakoby tady tu jámu, takhle jak jsme ji načali, tak ji dotěžíme, necháme tu jakoby ty schody, jak to bylo. Ano, dotěžíme to,
Dotěžíme to a asi budeme mít hotový takový jako obrys domu. Potom si tam jako samozřejmě přidáme nějaký ty základní schody a tady ty blbosti a tak dále a tak dále. To tam všechno přidáme, stačí nám asi teď prozatím úplný základ. Tak. Teď to zničíme. Jedna. A to můžeme líst. A tady len teda nebudeme mít. Tady len si uděláme něco jakoby můj provizorní, kolik? Tři takhle z domeček. Co? Ne. Tak on z domeček. Jo, v pohodě. Tak on si jenom základ, něco jako domeček. Teď stěžíme tady ten dům. Dům, co jsem to řekl, teď stěžíme tady strom. A v tomhle tom bude tady ten skyblock jiný. Skyblock? To prostě Minecraft, skyblock tady to není. Jestli nám spadne sapling, tak jsme už předem říkám řeti. Protože vlastně nemáme jak nic udělat. A bude to něco jako na styl toho, že jakoby za stack shooterů si můžeme vzít, počkej, Enderman. No, zombie, co udělá? No, to uděláš. Že za stack shooterů, ne, za tak hlíny si můžeme vzít jakýkoliv další sapling. Ne, to je blbost. Jak to uděláme, to kšeftování tady, jakoby, to prodávání, nebo jak to mám říct. Za, škoda, že máme různý druhý hlíny, za 32 šutrů cobblestoneů. Za 64 cobblestoneů můžeme koupit další sapling. Z kreativu si vzít a za 64 vypálených stonů si můžeme koupit iron ingot. A jeden iron ingot je prostě iron ingot. A za 64 vypálených teda iron ore. A za 64 iron vypálených iron oreů, tím pádem iron ingotů si můžeme koupit jeden diamond ore. Nebo diamond ore, no. Ale jinak můžu toho železa, můžu koupit i zlato, můžu koupit lapis, můžu koupit redstone a všechny tady celé ty věci. No to asi všechno, co chtěl říct a doufám, že mi padne sapling. Není to už nějaký? Samozřejmě zatím tu nebudeme dávat víc saplinku na jednou, aby nám rostly, protože nám je zase tak velký pole působnosti. Ale já se s tím nevidím ani jeden sapling, lidi. To zničíme. Padnul zatím sapling? Nespadnul ani jeden. Lidi, já musí spadnout sapling. Sakra. To nám spadne sapling. Co střílíš na mě? Co mě střílíš ty nula? Co děláš? No, máš smůlu, kámo. Netrefí se do mě. Lidi, já začínám mít obavy. Že nám z toho nic spadne. Jestli tady je tady, máme sapling, ale jako měl jsem strach, jo. Radši bych měl dva, ale dobře, dámlo se sem. No. Trošku dál sem, takhle, no, to by mělo být v pohodě. A můžeme začít craftit. Uděláme si ze všeho 100% plenky. Super. Fak bomba. Tak, tady pumpa, tady to prostě uděláme si trošku
taktiku a jenom krumpáč základní. Tak, mezi tím si tady lens, takhle, tady to zničím, tady to je tu hlínu. Musím si udělat generátor, jak to uděláme? Jak funguje vlastně generátor, kobolstone generátor? To musím jenom testnout, já si teďkon vemu tohle a tohle, takže všechno teďkon odložím úplně. Tak, toho to dej. Krumpáčem tělem, protože stejně tady ten dřevěný krumpáč moc používat nebudu. Ale, dávám to sem takhle. Tady takhle poteče voda, lidi, jo. Takhle poteče voda. Takhle do dva hloubky. Na to poteče láva. Teda bude tady, ne? Nebude vzniknout cobblestone. Yes. Cobblestone vzniknul a já budu mít tady jen svoje těžitý místo, odkud budu ten cobblestone těžit, hej? To je bomba. Mám jeden, tady vznikne další, no. A takhle to budeme těžit cobblestone. Natěžíme si 20 koblů. Pořiči, jak jsem tady jel, tam to vzal. Budu chvilku těžit. Yes. Budeme chvilku těžit, jak říkám, a jak se nám zničí krumpáč, tak se k vám zpátky ozvu. Tak se nám teda nezničil krumpáč, ale máme 20 stonů, což znamená, že uděláme pec, protože to je teďkon dost potřebná a vypálíme si maso. Co nejvíc, to půjde. Tady si uděláme hodně styků, aspoň kolik máme styků, aspoň 10. Akorát 10 a ostatní dáme sem takhle. Co v pohodě. A teďkon vyrobíme si tady krumpáč. A na obranu meč, sekeru si uděláme taky. A lopatu taky. A lopatu nejsem si jistý, jestli bude zrovna moc třeba. A slaby, no ty prdím zatím. Tak. A teďko jakoby, co tu máme? Co pak tu máme všechno? Všechno si teďko uklidím. Stony si dám takhle sem si dám tohle a tohle. A jdem. Já jsem spolovala. Lidi, počkat, možná mě něco napadlo, jak ten generátor udělat malinko to rychlejší. Co je, že to udělat opačně? To mělo být rychlejší, ne? Logicky, protože voda je rychlejší, takže by to měla rychlejší dotýct. Tady to by mělo být fungovat, ne? Ne. Akorát se stalo to, co se stalo. No tak máme úplně stejný generátor jako předtím. Jenom se to otočilo, lidi. Vidíte? Tady je vidět, že bude rychlejší, protože mě jde pracovat. Já se potřebuji jít najíst. Dám si tam další jídlo. Ale já se musím mít teda jako fest najíst. Jedno, druhý stej, dobrý. A což můžeme vycraftit? Tady jsem viděl někde slime blok. Tady.
mám blok slezu, to mě nezajímá, tohle to mě také nezajímá, to mě také nezajímá. Pistol nemůžeme vyrobit, ale šlo by něco tady, co takovýhleho, něco, co je bez redstone, ne. Dávkováč, podavač a kniha. Kniha, modrý oheň, táborák, skokem fire. Co tohle, co? Hrubá hlína, no tak nic. Ale... Jdeme na slime, lidi. Jdeme na slime. Tam spadnu ten slime. Když jsem tu viděl slime, ale tak to je jedno. Zabijem ty krávy, ať máme, ať můžeme si udělat armor a i jídlo. Skraf je nejlepší jídlo. A pojďte. Pojď. Jsem ráda. Ještě jeden slime? No, ještě slimeové, jasný, pojďte do mě. Co je tohle, co to lávová pěna, mě nezajímá, a tady to je fermentování po... Fermentované, to nevím, co znamená. Tak. A ještě jedna kráva, to taky sejmeme. Kolik máme kůže? 4, to by bylo na boty akorát. To by bylo docela super. Teď máme 5, což je na boty nebo na helmu. Pohoda. Teď se zabijeme tady z toho slima. Pojď, vymulo. 3v1, jo, vymulo. Pojďte, 3v1, já vám dám 3v1. Není 3v1, ale mi dělá tak 15v1. Tady vám jsi, no, vlastně fest hodně. Strašně hodně dobrý, no. Pohodě, co to myšlí? Tak jim můžeš to, co děláš jako. Tu krávu bych zabil. Tak, zabil bych tady tu krávu. Vyrostl ten strom už? Nevyrostl, vypadá to, že zatím ne. A to je v pohodě, tak dobrý. Kolik máme? 8, což by stačilo na kalhoty, naše jakýkoliv brnění, který bychom si chtěli vyrobit, můžeme vyrobit. Tady chtěli mít s tím množství. Tak, dobrý. Tady ty rost, nebo dostaneš. A tady máme generátor, to nic teďkon. To se vyplaklo, tak tam dáme tohleto. A už nemáme, chtělo by to, aby srostl ty jedna šnečice. Šnečí mozku, slunce, tak já ti dám trošku sen. Trošku víc takhle, hej? No, jsi spokojený. Teď máš úplně od všeho odstup, teď bys měl vyrůst na chvilky. Máš tu dobrý prostor. Tak, to dáme sen. Nebudu pryč klidně jako. No, chtěl by to už noc, jo, jako. Hele, lidi, možná můžeme zabít ovce, ale to nebudilo. Slime block by jsem si mohl vyrobit. To mi akorát vyšlo? Jej, ne, nevyšlo. Mohl bych vyrobit ještě jeden slime block, že? Ale chybí mi jeden slime, to co půjdu ještě pro slime. Ale vyrobím si chestplate, který následně nasadím. A jdeme ještě, no, slime block. To bych si právě, že tady dlens. Nebo já nevím, kde, já bych to udělal tady. Takhle se tady. No, dostavil jsem náš tady skokánek, protože ty slime bloky chci dělat kvůli tomu dlenstomu. Snad se nám to povede.
Tak, máme to. A jdeme nahoru. Hele, lidi. Nás docela dobře bounclo. A ty zabrát, ty hodně pro vyšší účely. Hele, takže bych spokojený. Tady jen vidíte ten blok tady, na kterým skáčete. To je z vašich bratrů. Tak, tady jen budeme mít teda, tady budu chtít mít velký skokánek. A nějaký parkour takovej bych to chtěl mít. Z tady těch věcí. Takovou opičí dráhu bych si tu rád udělal. Něco v tom smyslu. Kolik máme? 9, 18 na 2 bloky další. To je v pohodě, to je dost v pohodě. A ještě počkat lidi. Tak. Tady tohoto si chci odměřit. To si chci odměřit. To je tady tohle ten blok. Tady takhle. Svoje jednu vedle. To si moc nezničí. Dobrý. Dát bych ho takhle sem. Dobrý. A tohoto mám sem. A tady tohoto vemu. Tak, ten blok je tím pádem teď rovně, jestli se nepletu, což je docela super. To je určitě, určitě pozitivní. Dokážu se rozeskákat tím slimem? Nedokážu. Ne. Nedokážu, tak dobrý. To bylo tak mě zajímalo. Tak, vycraftíme si další dva slime bloky. Ty mě štubeš, frére. Ty mě štubeš rost. Víš co, kámo? Víš co, jsi mi ukradený. Jsi mi ukradený. Najím se. Jsi mi ukradený. To nemáš. A rošťk, máš tu místa, kolik jenom chceš a už je neotravuj strome. Tak, skáčem hore. Tamhle se nevyrosteš, tak tě naštáš. Vykraftíme další dva slime bloky. Tady to bude těžký jump, který povede sem. Tady ten jump. Umře. Počkat. Tak, dobře, to by se nemělo být schopný proskočit. Uvidíme, jestli tam skočím nebo ne. Jsem takhle, já si tam týkom přidám skutky lidi, vím, že to je nebezpečný. Aby mi se nalezly mobové, ale to potřebuji otestovat. Tady takhle. Tady. Pesnem to a rovnou zabijem ty zombíky. Měl, mohl být docela dobrý se skokování. Kdybych toho nesměl, jenom bych musel umět vylít vůbec nahoru. Udělal jsem to teda takhle, tam je to skeleton, jestli mě sejme. To se docela a pojď, fréda. Creeper, děkuju. Creeper to mě velice, velice potěšil. Ne, nepotěšil mě vůbec, ale tak to je jedno. Snad mě bude začít hlína, to nebudu tady plnit hlínou z baráku. Co jsem si nazbíral. Co jsem si tady nazbíral. Tak. Tady to udělám, to si takhle zpětně tady tu díru takhle vykopu, to mi je jedno. To takhle zničím, to mi teď kontem je furt, to tady potom takhle nakopu. Tady to si taky zničím. To, come on. Tak, tady to zničíme, to bych s dovolením
dal sam. No, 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 podle mě sam. To bude sam. To bude sam. Měli to kamaráda, au, šmejde. Tak, vyrostl ten strom, no ještě ne, ale dobrý. Takže pokud jsem viděl, počkat, on má armor, který já chci. Tím pádem, víte co udělám? Vemu si to mesko, co tady mám. Všechno si ho sem takhle dám. Tak, lidi. Najím se. Tak, dám si tady ten steak. Tak, připravím se. Budu zabiju. Mezi tím, že se tady budu jílovat. Pojď po mně, pojď, pojď, pojď. Pojď tam, tady ten zombi, ten vytrší strašný rány. Ale to se dělá, že ti chcou umírat. Další zombíci. Pojďte kamarádi, pojďte. Pojďte vynulit. Olala. Nezlomnost 1. Super, super, super. Máme enchant. Sice jsme získali helmu, ale jako armor jsme dostali. Tak, ale já bych jenom, kdybych to dal sem, jestli se to opraví, mě zajímalo. Já jsem si, vážně jsem mohl mít enchantnutý věci a já jsem si to, já jsem si sice jsem si ten chestplate opravil, ale tak to mě k ničemu teďko. To mě docela naštvalo, ale tak jako dobrý. Pořád lepší jak nic, tamhle. Je zombík, co má meč, který ho chci rozhodně zabít. Ale je tu Enderman a já chci tady toho zombíka. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Odbouchni ho, odbouchni ho, creeper, odbouchni nás, odbouchni všechny, odbouchni. Yes, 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 yes. Doplněn, doplněn, doplněn. Prostě padnul z ní ten meč? Nepadnul, to byl železný meč lidi. Ten kdyby padnul, tak máme vyhráno. Tak zabijeme ještě tady tohle tebe. Proč jsou ty skeletony tak silný, to nechápu jako. Strašně OP jsou skeletony, nenávidím skeletony. Pavlky taky, ale ty jsou docela v pohodě. Mě všechno je docela v pohodě, všichni mobové. Nejtěžší mobové jsou... Jestli se sem dostal, kamo. Kamo. Kamo, jak se sem dostal. Stvaš mě. Tak, co ten strom? Hele, zombo, mě... Že ho znáhl má demponiem. Demponiem, potřebujeme hodně zabíjet teď kontejner. To... Tady toho zombíka musím zabít, mám padlo z nehlama. Nepadla hlava, musím si dojíst. Ty hrdný. Máš dobrý, jen tak tě zabiju. Jsi mrtvý, kámo. Mám z tebe i louka, to mě teďko nezajímá luk. Luk mi je upřímně uhřitě, ale já bych chtěl zombíky s brněním. Zabít, jet, už mám docela vysoký level, ale jak dlouho točíme? 30 lidi, poslední dva zombíci jsou tady, po kterých půjdeme, ty zemřeš. Jestli ani z jednoho nepadne zlatá helma, tak fakt nemám vůbec štěstí lidi. Jestli vůbec padá zlatá. Odkud utočí, tady jsou tři na mě teďko. Koukejte lidi, já se nepohnu z místa a všechny dostanu. Nepohnu se z místa a všichni umřou. Tak co, padlo nám něco? Nepadlo. Takže zlatá helma nepadla, ale... Hele lidi, poslední soupeř na dneška. Ta Vička. Ta je naše. Tak pojď Vičko. Ty jsi moje. První moje... Neházej po mě poison. Poison. Podlený poison. A vy tam asi umřete. Umři. Mám poison. Pojď, tak můžu mít poison a Enderman. Pus.
Žil, žil, žil. Bránil se tomu pojízdu. Ještě 7 sekund. Pak bych se měl dohýlovat. Dnes mě... dobrý, takže se kterou budu bojovat. Tak. Jdeme domů. Asi nám žádný armor určitě nepadl. Já na to teda 100% už kašlu. A pokud se vám video líbilo, dejte na to video like, dejte mi odběr, sdílejte to video kámošům a zdarec.